právě, že tam ztratíš ten teplý měr. Ne, ten zase je. Přicházíme k vám. To by si musel bych nechat vypadat, no, tomu vlastně to nechávat. Proč ty máš tušku? Ty máš tušku, to jsou nějaké... To jsou ty lejstra nahoře, no, musíš prodistrovat. Jenom jako uložit jako to na to dostat. Dobře, tak tam dáme zastav to rychle. Tam ještě dělal něco na ty kosa. No, hledá ten program. Nešak to on jede ten program, ale tady tu teplotu snížíme, já si jsou studený. Co nedá to rovná se? Dát větší než máme rovná se, ne? Tak dáme 24, 3. Tam trochu. Tak jo.